V minulém díle jste viděli. Jak jsem ti říkala, hledám Falka, létajícího draka. Někteří si myslí, že tohle je drak. O to právě jde. Falko zmizel. A říše fantazie ztrácí naději. Létající drak? Jako vězeň v útrobách temného města? Pevně spoléhám, že ty to udržíš v tajnosti. Máte mé slovo, vaše zlomyslnosti? Mluvím o tom zbavit se pana Blenka jednou provždy. To je ono. Musíme ho vymazat ze školního počítače. Pokud jde o něco tu, mám tajnou zbraň. Podej mi jednu z map. Opatrně, je to jediná kompletní sada, co v říši zbyla. Kreslil ji můj dědeček, než tohle začal. Císařovno, uspěl jsem? Děkuji, Atreji. Uspěl si lépe, než jsem si dokázala představit. Císařovna. Můžeš si změnit jméno, ale fakta nezměníš. Teď jsem na řadě já, abych vládla fantazii. Vysosti, cesta po fantazii. A kdo to tady zatím povede? Věřím, že se toho ujmeš ty. Ano, no všem. Dala jste důvěru tomu pravému. Mimochodem, jaký budu mít titul? Můžeš si říkat ministr. Ministr? První ministr? Jestli chceš. A co, excelence? Je to na tobě. Výsosti, ale jak svou moc budu dokazovat? Budeš vládnout spravedlivě a budeš mít na srdci zájmy obyvatel fantazie. Ano, ovšem, ale nemůžete mi něco dát. Nástroj, symbol, jako je Orhin? Možná tohleto. Židle? A klacek. To je trůn a žezlo, které ti dala vládkyně. Ano, ovšem, tisíceré díky za tento symbol vaší důvěry. Dám ti radu, Kejrone. Kdyby k vládě stačili jen trůn a žezlo, tak by vládli všichni. No. Sezora, je to všechno? Jo, asi jo. Kam mám dát tohle? Projdi kapsy a můžeme to zabalit. Víš jistě, že to tak chceš? Jo, v pohodě. Máma to taky dávala charitě. Co je to? To je dopis, adresovaný mně. Od mámy. Hollywood Classic Entertainment uvádí. V českém znění Jakub Nemčok. Krištof Hádek. Dana Černá, Anna Remková, Jitka Ješková, Martin Zahálka, Pavel Tesař, Petr Oliva. Nekonečný příběh.
Jak se Atrej vracel do slonovinové věže, zaslechl typický zvuk létajícího stroje. Na tom přistání musí zapracovat. Jak jsem řekla, první pravidlo, co jde nahoru, musí jít dolů. Já bych byl raději pro pravidlo dvě. Létání je pro ptáky. Letkyně, jsi v pořádku? Co ten tady dělá? Našla jsem ho, když prchal od Zejda. Ahoj. Prý má přísně tajné informace. A ty mu věříš? Jak jsem řekl tady démonce, Zejde hrozně vyvádí. Škube si vlasy. Žezlo. Bylo by po mně, kdybych neměl nejvyšší citlivé informace o... O rychlodrakovi. Bastien Bax, tábor Oaklamar, okres Couchester, Vermont. To bylo v loni v létě. Asi mi ho zapomněla poslat. Něco je uvnitř. Jo, já vím. Vždycky mi něco posílala. Tak proč to neotevřeš? Ty nechceš vidět, co to je? Já nevím. Ty ostatní dopisy pořád mám. Ale dostat ho až teď? To je divný. Je to jako dopis ze záhrobí. Poslední dopis, který už nepošle. Tak. Co je to za novinku o drakovi? Je mi líto, excelence, ale nemůžu to vysypat nějakému poskokovi. Mé rty budou špitat jen uším císařovny. A co, kdybychom ty tvoje rty utrhli z té tvé prohnané tvář? To je s mý hruškami. Poslyš. Jestliže mu císařovna svěřila celou říši, tak mu můžeš svěřit jedno tajemství. Jak jsi přišel na to, že drží rychlodraka jako vězně v temném městě? Je malá rychlodrak, tě, že on žije? Tak to tvrdí tenhle trouba. A viděl jsi ho, je zraněný? Bude v tom nějaký háč. Ne, tak zhurta já... Ticho! Musím si to řádně rozmyslet, abych mohl pečlivě rozhodnout další kroky. To udělejte. A já jedu do temného města. Letkyně, počkej. Kejron má pravdu. Nemůžeš tam vyrazit bez plánu. Tak mě sleduj. Temné město není místo, kam můžeš jen tak vtrhnout. Kejrone, dělejte rychle něco. Zjistil jsem, když jsem pracoval jako vyslanec ve vzdálených částech fantazie, že na zvýšení vážnosti stačí symbol od císařovny. Jako to žezlo? No, měl jsem na mysli spíš něco jako čerstvě vyraženou minci, nebo nové vydání známky, či pamětní talíř. Tak, pane prezidente, jak myslíte, že by sem zapadl věrný poddaný jako já, ha? Můj drahý chlapečku, v tomto dopise najdeš kouzelnou tušku. Jakmile tu tušku vezmeš do ruky, zmocní se tě nepřekonatelná touha napsat mi dopis, ve kterém mi povíš, jak se ti daří. A co je hlavní, jak moc ti chybím, s láskou máma. Kouzelná tuška. Letkyně, počkej. Nesnaž se mě zastavit. Chci jet s tebou. Na téhle cestě nemám pro spolucestující místo. Mohl bych být navigátor. Tentokrát vím přesně, kam poletím. Ty jsi byla v temném městě? Ne, ale nepotřebuju, abys mě vodil za ruku. Co nabídka smíru? Klacek? Lepší než nic, ne?
kouzelná tuška? Kdyby nebyla tak legračně barevná, bylo by to jen obyčejná tuška. Já vím, že není kouzelná. Řekla, že je kouzelná jen proto, abych jí psal. Prostě byla taková. No, a co jsi jí napsal? Jak to myslíš? Nemůžu jí psát, už ne. Myslíš... Bylo by to jako psát Santa Clausovi i potom, co zjistíš, že žádný neexistuje. Sklapni, Lukasi. Myslíš, že bych jí měl napsat? Ty víš, že na tyhle věci nevěřím, ale být tebou, kdybych dostala takový dopis, možná bych to vnímala jako nějaké znamení. Jo, já taky. Jako druhá šance, říct jí, co jsem jí neřekl. Jo, ale kam to chceš poslat? Na severní pól? Už jsou tady. Přesně podle plánu. Tajná zbraň, mé drahé sestry. Věděl jsi, že ji říkají měsíční dítě? Jak směšné jméno. Ani tak vás neohrozí. Ani s tím novým jménem. Ten létající stroj. Musím ho zastavit, proto jsem tě přivolala zpátky. Jsem vděčný za tu příležitost. To bys měl. Dávám ti druhou šanci. A třetí nedávám nikdy. Nebudete zklamaná. Slavná poslední slova. Ještě uvidíme. To vypadá zlé. Co budeme dělat? Pořádně se drž. Jdeme dolů. Tady nemůžeš přistát, je to pevnost. Poletíme nízko, poletíme rychle a budeme doufat, že nás neuvidí. Zase? Pomal! Nepotřebuju radit s něčím, co dělám celý život. Divoké přistání? Jako z učebnice. Jdeme. Času dost. Vydrž chvilku. Co je to? Klíč od létajícího stroje. Dračí srdce. Drahá maminko. Jak se máš? Mám se fajn. Ne, to je trapný. Promiň, že jsem ti nenapsal dřív. Ahoj, Bastien. Ahoj, tati. To je ten dopis od mámy? Tak už si ho otevřel. Jo, chceš se podívat? To je ta kouzelná tuška? Jo. Škoda, že už ji nemůžeš odepsat. Jo. Aby s tím šlo něco dělat. S rychlým únikem je konec. Nevěděla jsem, že to máš v plánu. Je to plán B, kdyby A nevyšel. Co ses naučil číst, tak si hrozně... Pojď. Dívej, půjdem tam tudy. Ještě vydrž. Je to zaseknuté. Jdou další. Rychle, skoč tam. Rychle.
pletkyně? Jsi v pořádku? Mám dar pro temnou princeznu, vidíte? Odejí sestry císařovny, nota! Hej, Bastiene! Hádej, koho jsem právě viděl u ředitele. Snad ne svého kurátora. Ani náhodou. Bastienova kámoše. Tak... Pane Baxi, vy pitomečku, chcete pubertu strávit v pasťáku? Ale dí, pan Blank, to ne. Hele, říkám vám jen fakta. Přeberte si sami, co to znamená. Ale je jen záskok. Finneganová je zpátky, tak co tu dělá? Jo, Conre, jen chceš Bastiena naštvat. A jde mi to. Klacek. Je to od mé sestry šlechetné, že si na mě vzpomněla teď, co rozkvetla. Je to žezlo. Nabídka ke smíru. Smír? Novátorský nápad. Ale já chci moc, ne hračky. Uzavřeme dohodu. Dej mi ten amulet, co máš kolem krku. To nemůžu. Lidé z planin. Tak odvážní a paličatí. Zavřete ho a najděte mi tu letkyni. Než s tebou skončím, budeš mě prosit, abys mi Orin mohl dát sám. Přeju si dostat se odsud a pomoct tletkyni najít rychlo draka. Co dělám špatně? Pojď sem. Tak jo, jsem tady. Proč ty tajnosti? Pan Blank. Prej se vrátil. Jo, je to tak. Včera jsem ho viděla. Proč se mi to neřekla? Protože o nic nešlo. Ale šlo. Connor mi řekl, že byl jen v kanceláři, mluvil s ředitelkou. Víš přece, že jsme ho nevymazali z povrchu zemského, ne? Jo, možná. Je to jen náhradní učitel. Vymazali jsme jeho jméno z počítače, aby až bude někdo nemocný, zavolali někomu jinému. Já to vím. Hele, Bastiene, všechny ty věci o panu Blankovi a dopis tvé mámě, být tebou, tak to nikomu neříkám. Vypadal bys dost divně. Thank you.
všude hledám. A najdu tě zrovna tady. To je mi úžasně roztomilý konec příběhu. To je prozatím všechno, co můžeme dělat. Jakmile budu vědět něco nového, ozvu se vám. Ale být vámi, tak by si s tím nedělal starost. Bude to v pořádku, tak hodně štěstí. Děkuju, pane Lex. Velice si cením. Nemáte záč, nashledanou. Byl pan Blank? Ano, tvůj učitel. A říkal ti něco o mně? Ne, všechno se točí kolem tebe, Bastien. Tak co tady dělal? Dostal jsem na starost jeho případ. Co? Na co potřebuje právníka? Promiň, Bastien. Jak to myslíš? Dobře víš, že ti to nemůžu říct. Ale jsi můj táta. A jeho právník. A jak víš, důvěra mezi advokátem a jeho klientem je základním principem práva. A kruci. Hej, obseky, tady jsem. To jsem já, Atrej. Jsem z vesnice. Znám tě celý svůj život. Viděl jsem, co ti udělali. Není se čeho bát. Bojím se, že je se čeho bát. Pojď sem, chci ti něco ukázat. Dívej, jestli si nepamatuješ mě, tohle určitě budeš. To je Orin. Jo, potřebuju pomoc. Atreji? Tak tohle je ta letkyně, o které jsem toho tolik slyšela. Jmenuji se Kuana. Máte špatnou dívku. Zejde se nikdy nemýlí. Víš, Kuano, letkyně, nebo jak si chceš říkat, já vím, co děláš. Snažím se udržet v tomto světě pořádek a disciplínu a ty mi tu lítáš v nějakém stroji a kazíš mi všechno, na čem tak tvrdě pracuju. Jak to děláš? Chceme podrobnosti. Ne. Nic vám neřeknu. Já myslím, že řekneš dřív nebo později. Gmorku? Jich spíše dříve. Než později. Tati, jde o ten dopis od mámy. Co je s ním? Nemůžu najít tu tušku. A díval ses? Díval jsem se všude, je pryč. To je zlé. Ale co je to jen tuška? Ty to nechápeš. Ne, já vím, že měla sentimentální hodnotu. Pan Blank byl v našem domě. Bastiene, pro Kristovy rány. Proč by se pan Blank zajímal o tou tušku? Ty neznáš pana Blanka.
fungovat? Hlavně neměj strach. Je mi jedno, co se mnou bude. Vždycky tady bude někdo, kdo doufá. Kdo sní, kdo vzpomíná. Teď si mě zmátla. Myslela jsem, že jsi tu, abys našla rychlodraka. Proto jsem ti to přání chtěla splnit. Tak do toho. Podívej se. Dneska je tvůj šťastný den. Rychlodrak! Nemůžete ho držet v řetězech, zabijete ho! To ne. Živý má pro mě daleko větší cenu. Mám ale nápad. Podíváme se, jak užitečný mi může být. Místům zpátky jména. Vracím jim tím duši a srdce. Jak? Mám mapy říše fantazie. Nevím, jak ti poděkovat. Není se čeho bát. A teď. Byl u nás doma. Viděl jsem ho. Pan Blank mi ukradl tu tušku. Neříkala jsem ti, abys to nikomu neříkal. Tak zapomeň na tu tušku. Zeptej se táty, proč Blank potřebuje právníka. Nechce mi to říct. Prý kvůli nějaké dohodě s klientem. Možná se nás to ani netýká. Možná taky někoho zabil. To by bylo fajn, protože by ho poslali do vězení a my bychom měli po starostech. Dokud by si to neodseděl. A pak by se vrátil a potom by se mstil. Lukas. Můj táta tyhle případy nedělá. Řeší to, když někdo na někoho podá žalobu. Jo, jasně. Pan Blank na nás určitě podá žalobu. Může žalovat děti? To nevím. Jestli ví, co jsme udělali. Tohle je vážné, Bastiene, musíš to zjistit. A jak to mám asi udělat? To tady nemůžu ani na chvíli zamhouřit oči. Vaše výsosti, už jste zpátky. Promiňte. Co? Tady. Císařovno, už jste zpátky? Překvapení. Vidím, že trůn ti v mé nepřítomnosti přišel vhod. No, bezvýznamný symbol mého dočasného vládnutí. Jo, neptejte se, co se stalo s tím druhým symbolem, tedy s tím žezlem. Vládkyně, možná jsem si vaši důvěru nezasloužil. Ale to žezlo našlo využití v rukou někoho jiného. Prostě ho daroval, jen tak ho daroval. Atrejovi, to je dobře, Keirone. Vážně? Vidíš? No, vlastně on to byl můj nápad. Hej.
Halo? Jerry, jo. Ne, myslím, že je to v kuchyni. Vydrž chviličku. Jo, hned to bude. LC Blank versus základní škola Westmont Park. Neoprávněné ukončení pracovního poměru. Tak dobře, ano, zavolám zpátky, ahoj. Jenom jsem tu hledal... Pořád hledáš tu tušku? Jo, musí tu někde být. Já ji musím najít, tati. Víš, napadlo mě, že bych napsal dopis mámě. Kdybys jí napsal dopis, Bastiene, zamysli se. Jak bys jí ho poslal? Třeba by stačilo už to, že jsem ho napsal. Věděla by to. Tak dobře. V tom případě je jedno, čím ho napíšeš. Pokud to bude dopis od srdce, pokud jí řekneš, co cítíš. Letkyně? Tak mimořádné, tak detailní, tak barevné. Kde jsi to vzala? Ptám se, kde jsi vzala ty mapy? Už generace patří mé rodině. Tohle je přání pro říši fantazie. Prosím. Musím zachránit ty mapy. Asi je to jenom na mě. Byla jsem si jistá, že jsem zničila všechny mapy fantazie. Mapy? Jaké mapy? Ne! Chlapec z planin. Pusty! Ráda. Až mi daruješ Orin. Opravdu hrdina. Atrej! K morku! Klacek. Nemysli si o mě, že jsem nesportovní, ale... mám mnohem lepší klacek. Kdysi žil chlapec. Jmenoval se Atrej. Pravý hrdina.
lidí z planin. To asi těžko. Bojoval za dobro. Malým dřevěným klackem. Tak. Připrav se, veliký Atreji. Sestra, to je její práce! Jak jsem řekl, dar od vládkyně. Jdeme. Ty si vážně myslíš, že mě zastavíš? Tohle je temné město, ani všechny mapy světa ti tady nepomůžou. Nedostanete se ven! Nikdy! A vy taky ne. Jdeme. Pojďme. Co myslíš? Tudy uprchnem. Já nikam nepůjdu. Naše jediná šance. Bez draka nikam nejdu. Proč vám to tak trvalo? Dej to sem! Na co cílíte? Najděte je! Pomozte mi. Řekla jsem ti. Nerozdávám třetí šance. Co se děje? Rychlo, drak. Co se stalo? Kam se poděl? Kde je? Nevím, ale teď to nemůžeme zjišťovat. Měl bys vidět, co mu dělala. Musíme ho zachránit. Jasně, vrátíme se. Slibuješ? Jo, my lidé z planiny nejsme lháři. Tak pojďme. Drahá mami, tatuška mě moc mrzí, ale nemůžu ji najít, tak použiju obyčejnou. Snad ti to nevadí. Škola mi jde dobře, dostal jsem C+ z matiky, ale opravdu se snažím. Třeba angličtina mi jde dobře.
jde mi celkem dobře. Zpátky! Jak se dostaneme pryč? Poslyš, není se čeho bát. S námi to určitě nemá co dělat. Jo, protože může být milion důvodů, proč pana Blenka propustili. Všichni ho nesnášeli a to pro mě jako důvod stačí. Kdyby to chtěl hodit na tebe, nenajal by si tvého tátu. Jo, možná máš pravdu. Bylo by to zvrácené. Nemáš se čeho bát. Asi jo, tak se uvidíme zítra. Ahoj. Měj se, ahoj. Ono. Musíme pana Blenka vymazat ze školního počítače. Vím, co jsi udělal, ale nemáš tušení, co s tím hodlám udělat. Tady malá nápověda. Můžu vám pomoct? Ne, já přišel pomoct tobě. Někdo volal opraváře. Možná pan Koriandr, ale momentálně tu není. No, mám dost na spěch. Ukaž mi, co máte rozbitého, dám se do práce. No, je tu spousta věcí, co potřebují opravit. Ale měl byste přijít, až tu bude pan Koriandr. Jak chceš. Ale musím vám napsat účet za výjezd. Lidi to nemají rádi, ale co se dá dělat, co? Nemáš tušku? Mám jen tohle. Musíte opatrně. To jsi měl říct tomu uličníkovi, co jí zlomil. Nějaká zvláštní tuška. Ručně malovaná. Jo, to dělala moje máma. A šla bys spravit? Mám pocit, že by měla zůstat, jak je. Jo, máte pravdu. Počkejte, co ten účet? Bude to zadarmo. Dále v českém znění. Michal Holán, Vojta Hájek, Viktorie Taberiová, Terezie Taberiová, Petr Neskusil, Vilém Udatný, Jiří Koller, Dagmar Čárová, Jitka Moučková, Kateřina Petrová, Lucie Kušnírová, Zdena Petrová, Michal Mařík a další. Překlad Šárka Bartesová. Zvuk Jiří Peřina. Dialogy a režie českého znění Vladimíra Vildová. Českou verzi v roce 2011 vyrobil Brickbox Divize Sound. V minulém díle jste viděli. Určitě to tak chceš? Jo, v pohodě. Máma dávala věci charitě. Musela mi ho zapomenout poslat. Něco tam je? To je kouzelná tuška? Jo. Chlapci se dostanou jen přes jeho otce. Není tak zmanipulovatelný, jak si myslíš. Napadlo mě, že bychom mohli někdy zajít na kávu nebo na oběd. To zní dobře. Počkej, kam jdeš? Počkej na mě. Ne.
Zůstaň tady a postarej se o ně. Ty jsi vůdce? Tentokrát vím přesně, kam jedu. Byla jsi v temném městě. Hej, Bastiene, hádej, koho jsem viděl u ředitele. Pan Blank, preže se vrátil. Víš přece, že jsme ho nevymazali z povrchu zemského, ne? Je suplující učitel. Tati, to byl pan Blank? Dostal jsem na starost jeho případ. Na co potřebuje právníka? Tohle je vážné, Bastiene, musíš to zjistit. Vím, co jsi udělal, ale nemáš tušení, co s tím hodlám udělat já. Nemůžete ho držet v řetězek, zabijete ho! To ne. Živý má pro mě daleko větší cenu. Zpátky. Nedostaneme se ven. Pověz mi to. Nesnáším tajemství. Tohle to vás potěší. Řekni mi to hned, nebo budeš litovat. Musíte mi věřit. Věřit ti? Těžko po tom, co jsi nechal utéct chlapce z planin a letkyni. Nebojte se, daleko nedojdou. Blázen a jeho optimismus se brzy rozejdou. K Morku! Teď jsi to u mě skutečně napravil. Felon? A má mámenu bundu? Počkej. Bastiene, co tu pohledáváš? Zmizni! Hollywood Classic Entertainment uvádí. V českém znění Jakub Nemčok. Krištof Hádek. Dana Černá. Anna Remková, Jitka Ješková, Martin Zahálka, Pavel Tesař, Petr Oliva. Nekonečný příběh. Určitě to byla mámina bunda. Naprosto. Dali jsme ji do charity. To je náhoda, že? Mhm. Takže ty myslíš, že to je náhoda? Že tu bundu má kamarádka? Co jsem četl tu knížku, co jste mi dal? Na náhody už moc nevěřím. Třeba to je vzkaz. Myslíte od mámy? Jen mám tušení. A co si myslíte, že mi chce říct? To je právě na tušení ten problém. Je to spíš pocit než fakt. A postrádá podrobnosti. Tady to je. Perfektní. Nikdo tam není. Počkej! To musíš být vždycky tak opatrný. Nudíš mě ti. Tak se podívej. Mám v plánu nechat ho tu na očích. Zdánlivě nehlídaný.
a tím je vylákáme z jejich úkrytu. Já mám ale lepší plán. Zejde, není to jako jízda na koni, je to dost složitý létající stroj. Co může být těžkého na létání? To se brzy dozví. O čem to mluvíš? Dokud mám tohle, můžem se smát. Přesně jak jsem říkala, nic to není. Tady končí štěstí. Co je to s tím? Leď! Nařizuju ti, leď! Kmorku, rozeber tu hromadu plechu a šroubků a zjisti, jak to funguje. To není sranda. Bavíme se o Felon? Že má starou bundu ze second handu? Prakticky to tam rozdávají. Bastiene, ona nosí oblečení ze second handu tak ve tvém vymyšleném vesmíru. Ale tady na zemi klepla by jí Pepka, kdyby oblíkal něco neznačkového. Ta bunda měla značku. Myslím módní značku. Felon kvůli tomu nad všemi ohrnuje nos. Pořád se vytahuje, co jí rodiče koupili. Kam jí vzali, kde všude byla. Je bohatá? To bych řekla. Měl bys vidět dům. Byla jsi tam? Ne, ale každému o něm vypráví. Myslíš, že lže? Oh, ne, jestli si začnou hrát s motorem, bude to malér. Tak jdeme. Jděte z cesty! Pohyb! Jděte od toho stroje! Nastup! Hej, ty, co tady děláš? Není čeho se obávat. Jo, jasně, ven, padej. To bylo snadné. Naš moc snadné, letíme. Rychle. Já spěchám. Tak spěchej víc. Na otálení není čas. Startuj. Tak se drž. Pozor. Kolikrát už si mě zklamal, Gmorku? Třikrát. Podle mě... čtyřikrát. Přijímám za to zodpovědnost. Ale jsem tak strašně blízko, abych zničil tomu chlapci život jednou provždy. Kéž byste našla slitování ve svém srdci, abych se mohl vrátit do lidského světa. Moje srdce? Nejdřív bych ho musela najít. Klid se mi z očí! Ven! Všichni běžte pryč, ničemové! Jsem učitel ze staré školy, pane Baxi. Přísný, ale fér. To je mé heslo. Oni vám nemají za zlé váš styl, pane Blenku. Kdyby tu šlo o spiknutí za účelem ukončení vašeho poměru, měli bychom podklad pro žalobu. Tak spiknutí, to slovo se mi líbí. Nešlo jen o vedení školy a učitele. Byli v tom zapleteni i žáci. Bavíme se o starších žácích? Ti malí neřádi se spikli a vymazali mé jméno ze školního počítače. Rozumím. A máte důkaz?
Něco, co bychom mu mohli u soudu předložit. To ano. Mám důkaz. Mám víc než důkaz. Mám nezvratný důkaz. Můžu vám dát tolik důkazů, kolik chcete. Tak mi o něm pověz. Vím, že jste si s panem Blankem nesedli. S panem Blankem? Ale když ho bereš jako učitele, co na něj říkáš? Já nevím. Ale no tak, Bastiene, byl jsi v jeho třídě, musíš mít názor. Řekl bych ti to. Ale jsi jeho právník, takže všechno, co ti řeknu, může být použito proti mně. Tohle není trestní kauza, Bastiene. A jestli o panu Blankovi něco víš, měl bys mi to říct. Všichni ho nenáviděli. Snažil se, abychom vypadali malí a hloupí. A neměl bys ho zastupovat. Snaží se mi zničit život. To jsou ale vážná obvinění, Bastiene. Fakta. Mám důkaz. Pojď, ukážu ti ho. Vím, co jsi udělal, ale nemáš tušení, co s tím hodlám udělat já. Malá nápověda. Proč jsi mi o tom neřekl dřív? Jsi jeho právník. Jsi na jeho straně. Bastiene. Jsi můj syn. Ten dopis je vážná záležitost. Víš jistě, že je od pana Blanka? Byl v našem domě. Zmizela ta tuška, co mi dala máma. A pak jsem v poště našel tohle. A tohle uvnitř. On jediný by něco takového udělal. Skupinku uprchlíků, kteří si říkali Tetr de Malioni, potkali zlé časy. Jejich vůdce, Atrejův přítel Tartus, je začal terorizovat a nutil mladší děti podřizovat se jeho vůli tím, že jim nadával do malých a hloupých. McKinnovi? Tihle hoši se tím můžou hodit. Jo, víš, Sunny, Bruce a já jsme si řekli, že možná potřebuješ pomoc. Není nic, co by McKinnovi nespravili. Díky, ale to je dobrý. Tartusy jsou to McKinnovi. Jsou to tři hladové krky. Co kdyby si ti šikovní kamarádi zbalili svých pět švestek a šli? A kdo tě pasoval na náčelníka? Někdo to dělat musí. Nemáme domov, nemáme jídlo, jen tenhle schnilý banán. A ten je můj. Kdy jste naposledy viděli draka? Ha? Měli byste mi být vděční, že se o vás starám. Vděční! A vypadejte! Běžte! Říkám, běžte. Chci mít to nejlepší místo. Vlastně bych chtěl být v kokpitu FA-18. Tak to tě bude stát opět babek víc, aby ses dostal do autobusu. Tady je 20. Felon, nemáš 5 babek, abych mohl na tu leteckou show? Začínám si říkat, že se mnou kamarádíš jen kvůli prachu. 2, 4, 5. Díky. Felon, ty jsi taky ještě nezaplatila. Co? Nepojedu na blbej školní výlet. Jedu s tátou na chatu na Floridu. Florida? Jako Miami, Florida? Jo. A až se budu chladit na pláži, budu na vás myslet, jak se potíte v autobuse. Vidíš? Chata. Florida. Namyšlenost? Já ti říkala, že je bohatá. Pokaždé, když ji vidím v mámině bundě, mám divný pocit, že to něco znamená. Na co si víš? Co je? Špatně se mi manévruje. Museli něco provést s řízením. Koukni dozadu. Tak jo. Nejsem sice žádný expert, ale neměly by ty dva žluté kabely být spojené? Určitě jsou to ty dva žluté, protože jestli jsou to tyhle, tak jsme v pořádném maléru. Ah! Udělej něco! Nedá se nic dělat!
Co můžu asi tak dělat? Jedině rád mu do nosu, pořádně pěstí. Hej, McKinnovi! Co tu ještě děláte? No co asi? Je tu dost věcí na spravování, ne? Co kdybych ti spravil ksicht? Pěstí. Tartusi, nech toho dost hned. Podívejte. Rychlodrak. Navleč si to. Proč? Navleč si to. Levá přijde sem a ruce sem. O, něco je špatně. Neletí moc pěkně. Ne. Tak jo. Co budeme dělat? No, skočíme. Co? Vyskočíš ven, napočítáš do tří a zatáhneš za kroužek. No tak jo. O nic nejde, že? Ne, nejde. Bude sranda. Tak, na co čekáš? Bojím se výšek. Nezva. Nenapadlo tě, že jsi vybrala špatnou práci? Promiň. Rozkazuju a já říkám zůstat. Honem zpátky. A proč? Honem. Konečně posloucháte. Rychlodrak se topí. Musíme něco udělat. Na to zapomeň, Olana. Je pryč. Škoda. Pamatujete, jak nám vozil ty balíčky s jídlem? Létající drak se topí a ty myslíš na to svý tlustý vypasený břicho? Ty toho tak víš. Teď myslím na toho kluka, co visí tamhle na stromě. Jaký kluk? Atreji! Sundejte ho někdo dolů. Rychle. Atreji, jsi v pořádku? Rychle. Jsem jediný, kdo si ho všiml. Pokaždé, když vidíme rychlodraka, objeví se Atrej. Letkyně, kde jsi? Co to mele? Ne, musím jí najít. Jen klid, Atreji. Letkyně. Ať je to kdokoliv, pomůžeme ti ji najít. Jdeme na to. Honem lidi, jdeme, vyběžte tudy. My půjdeme tudy. Felon? Co mi chceš? Jen mě tak napadlo, na Floridě jezdíš do Orlanda? Jo, proč ten náhlý zájem o můj osobní život? Jen tak, jen jsem chtěl navázat rozhovor. Tak s tím se divit spad. A proč na mě pořád tak koukáš? Já jen, jak jsem tě tuhle viděl? Byla jsem se tam zašít. A ta bunda, co máš na sobě, ta je mámy. Ne. Tvý mámy? Myslíš? Jo. Zbalili jsme s tátou její věci a odnesli do sekáče. To mě mrzí, jasný. To jsem nevěděla, už si ji nevezmu. Ne, to je dobrý, to mi nevadí.
Jo, ale mě jo. A jestli někomu řekneš, odkud je mám, jsi mrtvej, vyřízený, hotovej. Rozuměl jsi? Slibuju, že nic neřeknu. To bych ti radila. Letkyně! Letkyně! Kde je? Pomozte mi ji najít! Atrej, tady je! Atrej! Kde je? Letkyně! Tady! Počkat, už běžím! Atrej, vydrž, už jde. Letkyně! Atrej! To bude dobrý. Atrej, dračí srdce, ochraňuj ho. A nikomu neříkej o létajícím stroji, o mé misi. Slib mi to. Budeš v pořádku. Slib mi to. Tvé tajemství je v bezpečí. Atrej, kdo to je? Přítelkyně. Atrej, o co tu jde? Nikdy se přede mnou neměl tajnosti. Kruci. Hej, Konré, neviděl jsi Felon? Neviděl. Je na Floridě. S tatíkem. Jak je na tom? Stejně. Udělali jsme jí čerstvý obklad z kořeny a uvařili houbový čaj, aby líp spala. Až to uschne, vymění ho. Před soumrakem se vrátím. Olano, počkej. Máš tajemství? Jen jedno. Tobě bych to ale neprozradila. Co kdyby ti někdo něco řekl? A ty jsi mu slíbila, že to neřekneš. Ale pro lidi by se tím hodně vysvětlilo, kdyby věděli, co vím. Na to je těžké odpovědět, Atrej. Musíš naslouchat hlasu srdce. A i tak. Letkyně, myslím, že nemám na vybranou. Řekl jsem jí, že je mámina. A než ses pak nadal, tak ti ji vrátila. Ano, ale jak tohle víte? No, v jejím věku musí být těžké nemít peníze na stejné věci jako ostatní kamarádi. Neměl bych o tom mluvit. Tak nějak jsem slíbil Felon, že to nikomu neřeknu. A slib je slib. Jo, ale možná je to jako ve fantazii, když Atrej přemýšlí, jestli prozradí tajemství letkyně. O, takže ty chceš říct, že kdyby se někdo dozvěděl o té tvé Felon, možná by jí pomohl. Pomohl? Že by jí dal peníze? Je takové rčení. Darované peníze nemají takovou cenu, jako ty vydělané. Máš tu práci. To poslední, co si pamatuju, jak se blíží země. On lže. On nám lže. Ne, je to pravda. Přísahám. Hele, viděli jsme rychlodraka snad 100krát. A viděli jsme, jak se utopil. To, co jste viděli, byl létající stroj. Stroj, co létá?
Máš nás za blázny? Tak moment. Chceš nám říct, že se Falco neutopil? Že Rychlodrak ještě žije? Ano. Viděl jsem ho na vlastní oči. Zejde ho totiž drží v řetězech. Draci nemůžou žít v řetězech. Atreji, musíme něco udělat. Moje přítelkyně v tom stroji létá celý život nad říší fantazie a snaží se Rychlodraka najít. Když ho našla, nemá šanci ho dostat z města. Ne bez létajícího stroje. Proč ty smutné tváře? Není nic, co by hoši Mekinovi nespravili. Létající stroj není rozbitý. Je úplně zničený. Stačí nám jeden kousek z toho stroje a my ho znovu postavíme. Jenže nic z něj nezbylo, takže na to zapomeňte. Jestli se chcete připojit k našemu kmeni, tak nám postavte domov. Tady. Slyšel jsem dobře? Naše dny na cestách jsou u konce? Ano. Takže kdo je se mnou? Staňte. Počkat, jeden kus z létajícího stroje zbyl. Zesílený hřbet z lehkého kovu. Celková délka 32 kubitů. Torzní endoskeletový rám. Amalgamové, koncentrické, eliptické, spojující svorky v jakési termoplastické oscilační membráně. Závěs. Kardanky na neobyčejně účinný zdroj energie. Podpora přechází ze hřbetu na anatomicky vyvážená teleskopická křídla, jejichž rozpětí se pohybuje okolo 28 kubitů. Pokud jde o prostor uvnitř trupu, tak ten je multifunkční, plně výkonný a pohodlný. Všichni tak tvrdě dřeli. A letající stroj vypadá jako předtím. Ani ty bys nepoznala rozdíl. Já to věděl. Je to pravda. Letající stroj je víc než jen hromada plechu. Je tvou součástí. Až budeš připravená vzlétnout, poletím s tebou. Co tu chceš? Vlastně myslím, že mám špatnou adresu. Počkej, jak to, že máš bundu mé dcery? Felon? Je tady? Felon! Bastiene, co máš za problém? Jde o tu máminu bundu. Poslyš, já ji nechci, jasný, promiň. Ne. Myslím, že bych chtěla, abys jí měla. Co tady děláš? Taky pomáhám jako všichni ostatní.
Bylo na čase. Jo, lepší pozdě než nikdy. Takže teď asi všem řekneš, že jsem lhářka a že nejsem na Floridě. Ne, neřeknu. Jen jestli bys pro mě něco udělala. Laskavost. Mám takovou brigádu v jednom knihkupectví. Ty máš práci? Jo. Když máma umřela, seznámili jsme se s majitelem. Je v pohodě. Ale táta mi jde po krku kvůli škole. Tak mě napadlo, že bych řekl Conrovi. Conrovi? Lenochovi, jako je on, nabízet práci? To asi neklapne. Přesně tak. Tak mě napadlo, jestli bys neměla chuť vzít za mě pár směn. A proč mi nedal vědět předem? Je to jen na čas. Bastien mě poprosil, abych za něj na chvíli zaskočila. No tak mi pověz, co umíš. No, jde mi dobře matika. Můžu být v pokladně. No, to by mi pomohlo. Kdyby zákazníci platili? Tak kdy mám začít? No, třeba rovnou hned. Bezva. A co ráda čteš? Modní časopisy, komiksy. Kde je máte? Nemám. Tak to se musí změnit. A měl byste si sem dát automat na kapučíno. Přitáhne vám to zákazníky. Tak, mělo by to šlapat. Chceš to vyzkoušet? Já? Jsem mechanik, radši stojím na zemi. Tak to budu muset vyzkoušet já. Problém? Něco je špatně. Možná kapitulátor. Jo, nejde nám šťáva do palivové hlavy. Vidíte? To jste nám mohli postavit dům. Mohli jsme spát v duchnách, pít z porcelánu a jíst z těch nejlepších talířů. Tak jo, Atrej, zkus to znova. Tak jo. Tak co? Něco tu chybí, ale nevím co. Nejspíš to bude disometr. Nebo řadicí páka. Já vím, co to je. Už vím, co to je. Disometr nebo řadicí páka? Oni tomu nerozumějí. Já věděl, že nepoletí. Myslíš, že na nás Atrejovi nezáleží? Že nás zneužil? Ale Atrej sem přijde s bláznivou povídačkou o létajícím stroji. Ale nakrmí vás? Dá vám domov? Ne. Jen z vás udělá otroky, aby mohl jednou odletět a nechat vás tady s mozolama a prázdným břichem. To by Atrej nikdy neudělal. Ale ano, udělal. Ne, Tartus má pravdu a já mám hlad. Jsem unavený a mám zlost. Přesně tak, máme toho dost. Já říkám, rozbijeme ten krám. Jo, celý ho rozbijeme. Co to dělají? Ty to zničí. Postavili jsme to dobře, ale takovýhle nápor to nevydrží. Počkat, tračí srdce. Není tady. Nota! Co to vyvádíte? Chtěli jsme je zastavit, ale neposlouchali. Ukaž jim, že to létá, než bude pozdě. Nemůžu. Ztratilo se dračí srdce. Jasně, tak dračí srdce. Pořád si hledáš výmluvu. Hele, sám jsem ho tam dával. Jo, někdo ho musel sebrat. Viděla jsem Tartuse. Byl uvnitř tvého létajícího stroje. No tak Tartusi. Jestli jsi mi ho vzal, tak mi ho vrať. Je to klíč, bez něj ten stroj nepoletí. Chceš ho?
tohle? Hm? Víš co? Vem si ho. Bylo nám líp, než jsi přišel. A čím dřív odjedeš, tím lepší. Padej. A vy běžte domů. Dračí srdce zpátky na svém místě, Tetrdemalioni se mohli začít radovat. Stroj, který pomohli postavit, se vznesl na oblohu nad říší fantazie. Všechny pochyby o Atrejovi byly rázem pryč a zvuk létajícího stroje měl zázračný účinek na letkyni. Létající stroj... Ono to letí. Ten mizerný krám vážně letí. Hele, co se tu děje? Letkyně. Ty mě znáš? Atrej říkal, že když ten stroj vzlétne, udělá se ti líp. A jak se zdá, měl pravdu. O čem to mluvíš? Aha, ty myslíš Rychlodraka. Ne, to máme za sebou. Všechno nám řekl. Jak jen mohl, slíbil mi to. Lidé ve fantazii musí věřit na draka. To jsem si myslel. Ale podívej na to. To je nádhera. Už je to doba, co jsem ho viděla ze země. Postavil ho můj dědeček. Ne. Ne, to my. Vůbec nic z něj nezbylo. Tak jsme ti postavili nový stroj. To jste udělali pro mě? I přesto, že jste znali moje tajemství. Jak říkám svým lidem, když si sami postavíte létající stroj, je to, jako byste měli Rychlodraka. Sepsal jsem dopodrobna svou stížnost. Máte velice typický rukopis. Nezaměnitelný téměř. A co má být? Pokud jde o váš případ, dám vám zdarma jednu radu. Zmizte. To je ta rada? Nejsem kdo ví, jaký expert, ale odvážil bych se spekulovat, že tento dopis jste psal vy. V životě jsem ho neviděl. Vešel jste do synova pokoje, do pokoje mého syna. A ukradl jste poslední věc, kterou dostal od své matky. Děláte velkou chybu. A vyzl se, když jste tenhle dopis hodil do schránky. Udělal jste hned několik věcí. Zastrašování, šmírování, nedovolené vniknutí. Nic na mě nemáte. Nedokážete mi ani ťuk. Jestli se ještě objevíte v našem domě, nebo se pokusíte skontaktovat mého syna, a to jakýmkoliv způsobem, pošlu vás do vězení tak rychle, že se vám z toho zatočí hlava. Pěkný den, pane Baxi. Už jsi zpátky? Jo, stýskalo se mi po vás. Můžu se přihlásit na tu leteckou show?
A proč nejsi na Floridě? Mám práci. Nemám volno. A navíc, Florida musí unavovat. Jo, lidi s ní nadělají. Brzy zpátky. Obávám se, že to nedopadlo tak dobře, jak jsem doufal. No, to nerada slyším. Posaď se, Gmorku. Neboj se, tady budeš mít vždycky místo. Nechme velké temné město přivítat svého nejnovějšího člena. Ne, nechte mě, ne! Vítej v klubu. A křest může začít. Proč mi to nikdo nevysvětlil? To všechno jedním kliknutím, Krysy? Myši, a kdybyste tu neměl tohohle pradědečka, měl byste i zvuk a lepší grafiku. Mám ho jen 5 let. Jak jsem řekla, stařeček. Víte, počítači jdou rychle dopředu. Dobře. Možná se nevyznám v těchto moderních vymoženostech, ale abys věděla, mám věcičky, které jsou plné informací a kdykoliv k dispozici. Laptop? Některé jsou tak malé, že se ti vejdou do dlaně. Elektronický diář? Ne, tohle je tady už 100 let a nikdy to nezastará. Nic takového se nikdy nestane. Nějaká kouzelná věcička? No ano, to bych řekl. Mžiku tě dokáže přenést na jakékoliv místo a čas, dokáže, že se ztratíš v jiném světě. Nebo objevíš zázraky tohoto. Že vy mluvíte o knihách. Mluvím o knihách celý svůj život. Tak tedy, já si přečtu knihu, vy zvládnete počítač. Drsná vyjednavačka. Plať! Budeš mi muset říct, co je tak úžasného na té knize. Dobře. Je to příběh o říši fantazie. Hlavní hrdina se jmenuje Arthur. Nemyslel jsem hned teď. Za pár minut ti přivezou pizzu. Jestli nedorazí do 5 minut, bude zadara. Ten obchodní partner, s kterým jdeš na večeři, není to pan Blake, že ne? Ovšem, že ne. Pořád ho zastupuješ? Ne, rozhodl jsem se, že ten případ nevezmu. A Bastiene, jestli ho někdy někde uvidíš, tak mi to hned řekneš, ano? Jasně, tati. Zbývají už jen 4 minuty. Co tady děláte? Bastiene, takhle se vítá stará známá. Známá. Od kdy je ona tvůj obchodní partner? Jmenuje se April. Páni, moc vám to sluší. Přijdu brzy, Bastiene. Dále v českém znění. Michal Holán, Vojta Hájek, Viktorie Taberiová, Terezie Taberiová, Petr Neskusil, Vilém Udatný, Jiří Koller, Dagmar Čárová, Jitka Moučková, Kateřina Petrová, Lucie Kušnírová, Zdena Petrová, Michal Mařík a další. Překlad Šárka Bartesová. Zvuk Jiří Peřina. Dialogy a režie českého znění Vladimíra Vildová. Českou verzi v roce 2011 vyrobil Brickbox Divize Sound.